Já vás tady všechny vítám tady v galerii Ptojice. A jak jste si jistě všimli, protože jsem podle mě chodíte poměrně pravidelně stejně jako já. A galerie prochází poměrně velkou a nákladnou rekonstrukcí. A my jsme se rozhodli, že přesto ta rekonstrukce je tady poměrně komplikovaná a rozjeli jsme to tak trošku ve velkém, tak je potřeba začít slavit ty Vánoce, protože ta rekonstrukce je tady samozřejmě důležitá všem, abyste se tady cítili lépe a aby se vám tady nejenom dobře nakupovalo, ale vzhledem k tomu, že při tom nakupování tady člověk ztrátí velkou spoustu času, tak aby se vám tady i líbilo. Tak kromě jiného jsme se rozhodli, že dnes společně s Galerií Bytovice pomůžeme dobré věci. My tady nejenom dnes rozsvítíme ten vánoční stromeček, abychom oficiálně zahájili Vánoce, ale my tady dnes ještě budeme společně s dětmi z dětského domova, a teď abych to nespletla, Staňkov, ozdobíme tenhle menší stromeček, a to speciálními ozdobami. A ty ozdoby už tady mám připravené. Jsou různých barev a ty ozdoby připravili děti z dětského domova. A když si tu ozdobu takhle otevřete, tak tam najdete prosbu o dárek pro děti z dětského domova. A my budeme strašně rádi, a pokud se podíváte, vyberete si ten dáreček, který zrovna vám by se chtěl koupit, skočíte ho zakoupit, nebudete ho nijak balit a do 16. prosince ten dáreček spolu tady s tou ozdobou, aby jsme věděli, pro koho bude určen, odevzdáte tady na infocentrále a my potom společně s Míšou Moskovou, která tento dětskému podporuje, ty dárečky zajedeme tak, aby i tenhle dětský domov a i tyhle děti měli tak hezké Vánoce, jako Míšou Moskovou. Tak, pojďte sem k nám na pódium. Tak, ale jak jsem říkala, že jsem vždycky všude nejmenší, jo? Prosím tě, kolik je ti? 14. 14, jo? 38 a mám podpatky. Tak, vítejte v mém hobitím světě. Tak. Thank you.
věc, proč právě teď zdobíme, tak až dozdobíme, tak se tady můžete zastavit, podívat se na ty ozdobičky a když je otevřete, je tam vždycky napsaný jeden dáreček pro jedno děťátko z dětského domova Staňkov a pokud budete chtít udělat dobrý skutek a někomu velkou radost a zahrát si na Ježíška, tak budeme moc rádi, když tady koupíte nějaký ten dáreček a společně s tou ozdobou, abychom věděli, pro které děťátko ten dáreček je, odevzdali tamhle na infocentru Galerie Butovice. No a kdyby nám náhodou nějaké dárečky zbyly, tak Galerie Butovice je dokoupí a poté společně tady s Míšou Noskovou, která tento dětský domov také podporuje, dojedou ty dárečky předat. A samozřejmě fotografie i z předání uvidíte na facebookových stránkách Galerie Butovice. Ale teď už Míša Nosková. Krásný dobrý podvečer. A Míša, i když je skvělá herečka, takže ještě lepší je zpěvačka. Tak, co prvního nám teď zaspíváš? Zaspívám vám písničku, která je od velmi známé skupiny, jmenuje se Queen, ta skupina. A tahle ta písnička byla použitá i v muzikálu, který se jmenuje podle jedné z nejznámějších písní, což je We Will Rock You. A ta píseň se jmenuje Somebody to Love, takže prostě je to o tom najít si někoho na lásku. Tak já to já řeším denně, víš. Přesně, já jdu hledat, já tady mám někde děti, ty opusinkuju a zatím Míša Nosková. Ano. Somebody to love. Each morning I get up at dawn, can barely stand on my feet. Take a look in a mirror and cry, Lord, what you do it to me? Yeah, I just spent all my years to be living with you, but I just got a relief, Lord, somebody, can anybody find me somebody to love? Somebody to love you, yeah, right. Stop daydreaming, I'll get back to you. Yeah, I'm a guy. Every day of my life, I walk, I age in my bones in the air. Yeah, I take home my broken heart on my own. I get on my knees and I start to pray. Till the tears run down from my eyes. Love somebody, somebody. Can anybody find me somebody to love? Every day I try and I try and I try, but everybody wants to put me down. They say I'm getting. Love!
Fest tady na pódiu vidíte poprvé, ale rozhodně ne naposledy. A teď jste viděli, jak to vypadá, když umí zpívat jeden člověk. Ale my máme šanci, jako poměrně již tradičně každý rok tady v Galerii Butovice, podívat se na to, jak to vypadá, když umí zpívat přibližně 40 super dětí. Já bych teď poprosila sem ke mně na pódium Hanku Trejbalovou za pěvecký sbor Noctuela, která již je připravená. Tak, krásné, dobré odpoledne. Já vám rovnou dám mikrofon. A mě by zajímalo, protože vy jste tady poměrně pravidelnými hosty, tak mě by zajímalo, co jste si připravili letos. No, my jsme si letos připravili něco úplně jiného než vloni. My si pro vás připravili vánoční pohádku. Je to vánoční příběh o tom, jak to bylo tenkrát, když se ten Ježíšek narodil a ty pastýři šli do toho Betléma. A já se těším, že ty koledy, které znáte, si třeba zaspíváte s námi, protože jsem viděla, jak jste tady krásně zpívali s dětmi z dětského domova, tak se těším, že i nám pomůžete. Tak jak když jsem viděla, jak se vám tady postupně schází vaši malí zpěváci, tak vzhledem k tomu, že mám taky dvě malé děti a myslím si, že zpívání a sport a tanec je to jedno z nejhezčích, co můžete dětem jako základ darovat, tak mě by zajímalo, jestli ještě přibíráte nějaké zpěváčky, jestli se k vám vůbec dá dostat. No, k nám se dá dostat. My jsme tady z fakultní základní školy profesora Otokara Chlupa, kde máme pravidelné zkoušky. Zkouší tam pěvecké sbory Sovičky, to jsou děti první třída, druhá, třetí přípravka. Kulíšci, kteří už jsou tady dneska s náma, protože zpíváme dohromady s Noctuelou, druhá až čtvrtá, případně pátá, jak se jim chce. A od čtvrté nahoru máme Noctuelu. Nikdo z nás neví, jak to tenkrát ve skutečnosti doopravdy bylo. Ale to nevadí. Budeme vám vyprávět vánoční pohádku tak, jak v nás přetrvala staletí. Poslouchejte pozorně, neseme vám noviny. Pokojně spali. Jenom jeden z nich ve spánku se zjevil anděl a zvěstoval mu zprávu o zjevení velké hvězdy a narození malého krále. Vybídl ho, aby se vydal spolu se svými bratry na cestu. Pastýř poslechl, probudil své bratry a vyprávěl jim o tom zjevení. Thank you.
město zatím poklidně spalo. Jenom v jednom domě blikalo nepokojné světlo. Lampy u postýlky malé holčičky. Maminka seděla na kraji její postýlky, držela jí za ruku a zpívala jí píseň o hvězdě, která se rozáří na obloze a přinese všem radostnou novinu. Anděl a narození dítětka ve městě Betlémě. Se přihodilo v městě Betlémě. Netrvalo dlouho a celé město bylo na nohou. Zpráva o narození Ježíška se rychle šířila celým krajem. Jak to malé děťátko vypadá. Chtěli se na něj jít hned podívat a vymýšleli, co mu přinesou pro radost. Vzpomněli si na dva ptáčky, které měli v kleci. Ti by jistě malé miminko povyrazili. A hned začali přemlouvat rodiče, aby je vzali sebou. Mám doma třepeličku.
Ježíška, vyrážet Ježíška, u hlavičky jeho sedávat, líbe s němu bude kukávat, ku, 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 ku. Strach půdíš Ježíšku. Jiní začali chystat všechno možné, co doma měli. Jablíčka, oříšky, pletené housky, každý chtěl darovat děťátku něco z lásky, aby mu oplatil radost, kterou svým příchodem na svět udělalo. Celý průvodce s písničkou vydal k Ježíškovi do Betléma. Všichni nesli dary a ti, co neměli vůbec nic, se těšili, že u jesliček zaspívají, zapískají a zatroubí pro radost. Stromeček dárků, kde si děti z dětského domova napsali své prosby Ježíškovi a vy se dnes můžete vlastně až do 16.12. stát jedním z těch Ježíšků tím, že si vyberete dáreček, koupíte ho tady a odevzdáte společně s tou vánoční ozdobičkou na infocentru.
a my to posléze tady s Míšou Noskovou do dětského domova pojedeme předat. Já bych teď poprosila Míšu Noskovou, která, jak kdybych měla vyjmenovat, kde aktuálně všude hraje, tak to prostě nestihnu, protože máš toho prostě moc, já začínám mít pocit, že by si se měla naklonovat, ale já osobně miluju Mamma Mia a Sněhovou královnu. Ano. Takže poprosím o něco ze Sněhové královny. No přijde, já jsem si říkala, že když jsou tady děti, tak by mě napadlo zaspívat samozřejmě z muzikálu pro děti, což Sněhová královna je. Viděli jste ji někdo? Ty jsi viděla Sněhovou královnu, krásný, Evi. Taky. No tak to je krása, takže tahleto písnička je, jmenuje se Sněhová královna. Písničku. Ano. A to je jenom jedna jediná. Která? Já nevím, jak se to vyslovuje, ale Míša to umí zaspívat. Takže haleluja a Míša Nosková! Tak já doufám, že si v refrénu zaspíváte se mnou. Že mi pomůžete.
She got